Známé přísloví praví, že nejhezčí pohled na svět je z koňského hřbetu. Já si myslím, že nejhezčí pohled na svět, respektive na Vídeň, kde právě teď jsme, je z nové Škoda Superb. Už jenom proto, že my těch koní máme pod kapotou mnohem víc, než tady v dvorní jízdárně. Jo, to bych zapomněl. Klepněte na odebírat, ať už vám žádné video neuteče. Tak jedem. Sliboval jsem vám Vídeň, tak tady je. A řekněte sami, není ten pohled ze Škoda Superb mnohem hezčí, než ze hřbetu koně? A tohle už je D1. Žádnou souvislost s naší dálnicí D1 v tom nehledejte, protože to by tahle budova byla ještě pořád rozestavěná. D1 je součástí kampusu Vysoké školy ekonomické tady ve Vídni. Areál navrhovali ti nejlepší architekti z celého světa a pro mě je to podobný skvost jako nová Škoda Superb. Novou Škoda Superb Scout poznáte na první pohled podle těchto masivních macho nárazníků. A není to jenom kosmetika. Superb má pohon 4x4, taky offroad režim a o 15 mm vyšší podvozek. To se musí vyzkoušet. Jsme v Semmeringu, nedaleko Vídně, a tady vám chci ukázat jednu technickou vychytávku. Jedná se o železnici z poloviny 19. století, která svým technologickým řešením udivuje celý svět dodnes. Škoda Superb Scout má taky spoustu technických vychytávek, tak se na ně pojďte podívat. Uvnitř máte absolutně všechno, co potřebujete. Virtuální kokpit, který se přizpůsobí přesně tomu, jak ho chcete mít, aby vypadal. Infotainment s výbornou konektivitou. A dekor dřeva. To mě teda bere moc. Další novinkou, kterou Superb dostal, jsou LED Matrix světlomety. Zní to sci-fi a oslníte jimi hlavně ty, které neoslníte. Funguje to takhle. Dobrý, co? Vídeň je vážně nádherná a tady ji máte jako na dlani. A nová Škoda Superb Scout jí fakt sluší. Tak zase příště.